Nemocnice Motol je sice konečná stanice, ale Nemocnice Motol může být i počáteční stanice pro vaše studium, a to konkrétně na druhé lékařské fakultě Univerzity Karlovy, a my bychom vám dneska rádi tu fakultu ukázali. Vaše první kroky jako studenta, který se na tuto fakultu dostane, pravděpodobně povedou k jednomu z těchto okének zde na zrekonstruovaný děkanát, ale většinu času jako student určitě strávíte v posluchárnách, tak se tam pojďme podívat, protože jsou taky krásný. My jsme v téhle obrovské posluchárně, která byla 3 roky zpátky zrekonstruovaná, vypadá skvěle. Tady určitě, pokud se rozhodnete tady studovat, strávíte nějaký čas, ale lepší je trávit studium praxí, a to se odehrává tam, kam nás teď zavede pan profesor Havlas, takže jdeme za ním. Pane profesore, dobrý den. Dobrý den. V jakou fázi studia se dostanou studenti tam, kam nás teď vezmete? Teď se nacházíme v dětské části nemocnice fakultní, kde studenti přicházejí do kontaktu od 4. ročníku dále, prosím. Děkujeme. S klinickou výukou. Je lepší, když se studenti učí na dětech nebo na dospělých? Je velmi důležité, aby byli exponováni jak dospělým, tak dětským pacientům. Medicína je od narození až po úmrtí člověka, to znamená, je potřeba opravdu se věnovat té medicíně celostně. A jednou z výhod naší fakulty je právě to, že pacienti jsou exponováni jak špičkové dětské medicíně, tak špičkové dospělé medicíně. A v tomto smyslu si myslím, že naše fakulta je jaksi jiná než ty ostatní lékařské fakulty. My jsme se teď trošku ztratili v nemocnici, a když jsme se ptali pána, kudy máme jít, tak on říkal, ty, já sám nevím, já tady dělám 3 roky a taky se nepouštím do moc divokých cest. Z Motola jsme se přesunuli na ulici Plzeňskou, kde je druhá budova druhé lékařské fakulty Univerzity Karlovy. Tenhle je z brusu nová nádherná budova s bezbariérovým přístupem, novejma učebnama, novejma prostorama. Má i super moderní pitevny, a tam nás teď zavede pan profesor Kachlík, tak jdeme za ním. Dobrý den, pane profesore. Dobrý den. Řekl, že nás vezmete na pitevnu, a já teda laickým okem jsem poznal, že to nevypadá úplně jak pitevní stoly tady. Ne, nacházíme se v našem simulačním sálku, který má představovat operační sál. Nachází se tady 2 operační rentgen transparentní stoly, které můžete najít normálně na operačním sále, a u toho potom moderní ultrazvukové zařízení, a u toho druhého poměrně starší, ale stále funkční endoskopická věž. To proto, aby si tady studenti vyšších ročníků a mladí lékaři před atestací mohli trénovat operace na dárcích těl zemřelých ještě předtím, než půjdou potom operovat skutečné pacienty. Jo, a tohle už vypadá jako pitevní stůl? Má to rozměr pitevního stolu, ale je to velký počítač, který v sobě obsahuje těla, která byla nařezána na řezy tlusté 0,2 až 0,4 mm, ty byly naskenovány a počítačem bylo tělo zase zrekonstruováno. Takže potom se můžeme do toho těla různým způsobem podívat. Například můžeme sledovat řez celým tělem od nohou přes dolní končetiny až do pánve. Můžeme to tělo opravdu virtuálně pitvat. A nyní se můžeme jít podívat do našeho pitevního traktu, který se skládá ze 2 menších místností, z nichž každá obsahuje 4 pitevní stoly, a potom z 1 centrální místnosti. Nad každým stolem vidíme operační světlo i zloženou kamerou, takže to, co se na tom pitevním stole děje, tak lze přenést do jiných místností. No a zde v této hlavní místnosti máme 8 pevných a 4 pohyblivé stoly. Jak vidíte, teď tady právě studenti studují kosti pro svoje první zkoušení. Tak tohle byla druhá lékařská fakulta Univerzity Karlovy. Mimochodem, týhle z té budově se přezdívá Žížala, asi vidíte za mnou proč. Já doufám, že vás naše video nalákalo se o fakultu aspoň zajímat a ideálně se na ní přihlásit. Díky moc, že jste se koukali, a někdy příště.